Na výstavách zahrádkářů, tedy na výstavách z pravidla ovoce a zeleniny, jde samozřejmě o krásné plody a výtvory potěšující oko. V Pečkovicích místní zahrádkáři takovouto výstavu také uspořádali, aby se mohli nejen pochlubit, ale také poradit, jak takovéto nádherné výpěstky pěstovat. Mohli bychom se tady pochlubit, tady v Pečkovicích zeleninovým koutkem, dále kaktusama, které jsou ve vedlejší vesnice, no a naše jiřiny, ty obvykle jsou vždycky krásné. Pokochat se také nadšení pěstitelé mohli nad kaktusy a květinovými vazbami. Našim zahrádkářům by popřál pevné zdraví, protože to je asi nejdůležitější k tomu, aby ta jejich činnost mohla být, protože samozřejmě i průměrný věk našich zahrádkářů roste a mladých moc tedy není, takže já jim přeju, ať tedy jim to zdraví slouží, ať tady a tenhle ten elan, který mají pro tady tuhle činnost, ať jim hodně dlouho tady vydrží. Já jsem taky tak trošičku vášnivý zahrádkář, když to řeknu. Samozřejmě na této výstavě se podílejí i členové zahrádkářů z Ludgeřovic, kteří tady vystavují, protože tady jsou velice dobré styky mezi Pečkovicemi a mezi Ludgeřovicemi. Ty vazby jsou tady celkem logické, jsou velice přátelské ty vazby, členové se pravidelně navštěvují, pravidelně pořádají spolu různé akce a tato akce je v podstatě toho důkazem. Pokochat se také nadšení pěstitelé mohli nad kaktusy a květinovými vazbami. Z Pečkovic Simona Janíková.